Sie die Juden! Wir können nicht stillstehen, bis sie alle tot sind! Ja jsem připravený. Splním tvou vůli, milé Gibsone. Vlastně před měsícem přišel tenhle úžasný film do kin a nyní se tu scházíme, protože nás vedlo dohromady jeho poselství. Fanoušci Mela Gibsona, naše řady se rozrostly a teď máme sílu spolu změnit svět. Myslím, že bychom měli vyjít do ulic a pochodovat na podporu toho důležitého filmu. Skvělý nápad! Bude to jako přehlídka. Jo, jasně, přehlídka, právě. A při pochodu za umučení bychom měli skandovat. Takže, když zavolám, es ist Zeit zu zaubern, všichni odpovíte, wir müssen die Juden ausrotten. Co to znamená, zlato? Myslím, že je to aramejsky. Víš, jako v tom filmu. Jo, aramejsky, super. Aramejština, hurá, aramejština je skvělá. Jak zní ta naše aramejská odpověď? Wir müssen die Juden ausrotten. Wir müssen die Juden ausrotten. Es ist Zeit für Rache. Wir müssen die Juden ausrotten. Ach, to je zábavné. A teď všichni vpřed, marš. Es ist Zeit für Rache. Wir müssen die Juden ausrotten. Es ist Zeit für Rache. Wir müssen die Juden ausrotten. Pěkné. Píšerné. Musí se něco udělat, aby ten film stáhli. Tak prosím, všichni se uklidněte. Žijeme přece v rozumné společnosti a každý dobře ví, že jde jen o film. Není důvod k poplachu. Wir müssen die Juden ausrotten. Es ist Zeit für Rache. Wir müssen die Juden ausrotten. Es ist Zeit für Rache. Wir müssen die Juden ausrotten.